Čau, jak se máš? No ahoj. Mám se skvěle. A co ty? Já taky dobrý, hele, a slyšela jsi to? What? Vždyť dávno víš. Ne, nevím, co se stalo? Všechno to začalo v první půlce května. Cože? Ty někoho máš, jako živou osobu? Mám kluka. Cože? Nebo jako, respektive měla jsem. A máš pravdu. Co se stalo? No, podvedl mě s jednou čůzou. No to je teda skandál, čůza jedna. Jeden. No jo, ale. A přitom. Je nafrněná, nafrněná egoistická. Omega, která to je? No víš, která? Taková ta Klára. Taková ta Barbína, co se barví na blond. No a prostě hned připravená na styk. Že jo. Hele, kašli na to, máš nejlepšího. Je to debil. Hele, máš pravdu. Svoboda je příjemná. Ale já se stejně teď musím soustředit na školu. Takže Bůh ví, jak to bude. Přesně tak. Hele, a nechceš přijít v pátek? Nás máme nejda. No jasně, hele, tak jsme domluvený, tak se měj. Super, tak jo. Tak jo, tak ahoj. Ahoj. Pa, pa. Don't pick up the phone, you know he's only calling cause he's drunk and alone too. Don't let him in, you have to kick him out again. Hančko, ty tady máš zase bordel. I got news, I count him. S nákupem sníčená přicházím domů, žehlím, myju, vařím, beru. Ježiš, ty si tady furt něco zpíváš, čemu si myslíš, že je to jako dobrý? Si myslíš, že vyhraješ Slavíka nebo co? Co dělám špatně? Tady máš všude talířky, oblečení, prostě pořád jak tanku tady máš. Tohle ti vadí, to snad ne. Ježiš, tak nebuď aspoň furt na tom mobilu a... Zkus tím něco spravit. Nezáje. Jseš hroznej. Závislak. A ještě k tomu. Nevychovaná, nevyrovnaná, tvrdohlavá. Ach bože, mami. Se zblázním. Dělej, co ti říkám. Mami, je mi už 18. Já mám toho dost. To se nedivím. Hele, mami, já odcházím. Tak a dost. Já už to tu nezvládám, do tašky poslední sil, pár věcí naskládám. Co je? Po každý klíče dám ti třeba hned. Já už to vzdávám. Dlouhá je noc, nebudeš spát. To kámo, zajdem na kávu. Hele, mně se to dneska moc nehodí. Jsi můj základní bod. Víš, my zítra píšem z matiky, takže já se musím učit. Aha, no. Tak příště, no. Tak příště. Tak jo, ahoj. Tak se měj. Tak ahoj. Půjdeme jinam. Tady to za moc nestojí. Haló. No ahoj, hele, nezajdem dneska do kina? Ne, nechci. Oh shit! Oh shit! No tak s tímhle přístupem kamarádi nepůjdem. No, tak ne, no. No, tak čau. Tak čau. Ano? Ahoj, hele, já jsem se tě chtěla zeptat, nemyslíš, že bych u tebe teď mohla nějaký čas bejt? Hele, promiň, já tady mám být na pár dní přítele. No, promiň. No, tak. Tak jo. Tak jo, no, tak jo, tak. Tak ahoj. Čus, ahoj. Copak, vracíme se domů? Is it too late now to say sorry? No. Ty moje máma, moje máma, já mám na věče rád. Tak to by bylo pro dnešní video všechno, já doufám, že se vám líbilo, bylo to zase něco trochu novýho pro mě. A ještě tu mám jednu věc nakonec. Tohle video vzniklo ve spolupráci s Matony a Českým Slavíkem a jak už možná víte, tak s Martinem soutěžíme o to, kdo bude předávat cenu v kategorii objev roku právě na samotném Slavíkovi. Rozhodnete to vy vaším hlasováním, kdo na to pódium tu cenu půjde předat, jestli to budu já nebo Martin, a my to vlastně taky do poslední chvíle nebudeme vědět, kdo tam tu cenu
půjde předat. Pokud byste mě chtěli vidět, jak předávám cenu na televizních obrazovkách, tak pro mě můžete hlasovat. Odkaz máte v popisku, takže se tam stačí podívat, kliknout na něj a dáte tam hlasovat. Je to anonymní a to je asi úplně veškerý info k tomu a taky veškerý info k dnešnímu videu. Mějte se krásně a zase někdy příště. Ahoj!